I just wanna make you sweat. OK, takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Myslím, že už je to dneska nějaký 65. díl. A dneska, jak můžete vidět, tak tady na světě 20. Jsem trošku na sobě zapracoval, jak můžete vidět, tak mám tady nový epic, který už jste mohli vidět na Facebooku. Jsem tam dával screen, vlastně jsem hledal okřídlený lektvar, asi po 5 hubách mi spadnul epic, tak jsem ho samozřejmě koupil, byl to ale tady ten a pak mi padnul v podzemku ještě o 8 statů lepší. Mám už hotový podzemí s pevností, což je fajn, a mám tady teďkon tady toho šaška. Klauna vtipokleská nejde sundat, jak můžete vidět, tak je hodně slaný opravdu. Takže si dáme arenku, zkusíme teda Spartana, nebo zkusíme třeba jako lepšího El Viento. Má full epic, oh shit, var. Mohl bych ho sundat, ale ne. Jaj, dva kritiky jsem dostal, takže jsem bez šance samozřejmě. Hospůdka, už mám hotovou tady na tom světě, a takže přejdeme na svět 18. Jak můžete vidět, tak tady mám 95 hub. Koupil jsem sem 125 z vyhecování, protože jsem nemohl sundat tejhle rosíka a on mě vyhecoval, no prostě jsme se hecli a takže tak. Tak, roz 80, já ho můžu zkusit, neskusím, protože tam mám houbičku a plýtvat ji určitě nebudu. Takže si vylepšíme za goldy, to zase budu klikat 3 hodiny. Pojď. A zkusíme podzemko. Koupil jsem nějaký lektvary, takže dokonce mi jich padalo tolik, že jich mám opravdu hodně. Ne, vlastně to bylo na TS 20, dokdy to tady mám? 12. 1.12., 16.11., 22.11. Jo, on mi tady nemohl spadnout lektvar na výdrž vlastně. Pojď. Ou, taková škoda, kousek. Zas, co? Takový infarktový moment. Dvakrát za sebou ho takhle nedá. Těsně, pojď, tam. Ou, dobře, a je to tam. Musíme zkusit ještě hadího muže. Nebo ten už nepadne. Asi ne, co? Ou, yes. Tak, a můžeme zkusit ještě jednoho? Madame Mystic. Oh shit, velký kritik. Tak se ukaž, Madame Mystic, bez kritiku. Oh shit. Pojď, nedám jí? Asi ne, ok, nevadí. Takže dáme si teda, koukneme se na svět 17, kde jsme teda teďkon trošku vylepšili se. Ahoj, budu tu jenom do neděle. Ok, nevadí. Super. Čus. Podzemko. Tak, váleční černé lepky. Ta ukáž. Nic. Nevadí. Fajn, já jsem se tady do zbrojky koukal do obchodu a nic tam bohužel nemám. Takže zkusíme arenku. Je to, what the fuck? A jak to? Nechápu, fajn, to si zase na mě Shakes and Fidget něco. A já jsem zapomněl na to, že splachujeme. My splachujeme na S20, tak co, prolomí kruby štěstí, světu S20 ve splachování, pojď. Hned, nebudu to protahovat, aha. Ahoj, já už na to kašlu, aha. Co se mi to tady na té webce natáčí? Ne, já teď jako nastavu webku, takže nehraju, jak můžete vidět. Už, tak, něco tady už možná mi hraje. Sorry, že tam nebyla vidět, já jsem si toho fakt nevšiml, že mi spadla. Já to vlastně natáčím přes mobil, takže tam to může být asi jasný. A podíváme se teda ještě na svět. Já vezmeme to odzadu. Na S11, francouzský, podíváme se do pošty, tomu nerozumím.
Máme tady teda další střep a padl nám tady nějaký lektvárek, takže se to samozřejmě koupíme a hledáme habilité. A force je co? Force je síla, tak to nechcem. Zbrojírna, habilité, habilité. Nikde nic, force, habilité. Taky špatný docela, no, nevadí. Dáme si cech a nic. Jo jo, tak aspoň, že výhra. Dáme si dungeon. Donjon se to jmenuje tady ve Francii. Devátý zkusíme tadyhle třeba aligátora. Staty mám horší. Ale yes, je tam dole, super, fajn. Máme tady něco endurance, asi není lepší. Habilita intelligence, to taky není lepší, takže můžeme obojí prodat. A koukneme se do arenky. Jsem pětistej, což je docela dobrý. A tak, shit, skoro. Nevadí, fajn. 27 28 37, tak. S23 německá. Tej bohužel mi taky nic nepadlo v obchodech, což mě docela mrzí, že mi to nepadá moc v těch obchodech. Ani nová zbraň mi nepadla, mám tady něco sice. Naštěstí, jo, tak to bych možná koupit mohl nakonec. Teď to je na výdrž, ale stojí to houbu, fajn. Já ji koupím a guess hit. To je zase obratnost, ono to padá úplně, přesně to padá obráceně. Blutk 42. Nechci. Tak. Oh, vidíte taky, jakou mám sílu a jakou mám výdrž. Že tam trošku opačně, tak mě to docela štve. A taky mě štve ten blesk, jak mi svítí přímo do levého boka. Zkusíme koslivce. Ajaj, první epik. A je to hnedka Superman. Fajn. Ten se hodí. Pořád nemám album. Hodně špatný a hodně trapný. Tak, arenku. Zkusíme taky arenku. Flory 9999 je dole. Dobře, já. Máme tady krásný questík za 6000 expu. A dáme si hlídku, vyzvednem. Co tady, nesplachujeme už skoro? Skoro, skoro, ne, my jsme splachovali minule asi, co? Před minule. Máte něco na intelligence. Tady ten díl bude asi kratší, protože já spěchám na trénink a vlastně to točím v tu dobu, co jsem přišel ze školy a mám pauzu doma asi hoďku a jdu na trénink. Začal jsem to natáčet úplně přesně, že v tu chvíli, jak dotočím, tak hnedka beru tašku a jdu na trénink. Takže si ještě tak omlouvám, když že to bude trošku kratší. 220 tisíc expo, nebo tady 325, ať to nenatohu. A co máme ještě na světě? 14, Torfy. Ne, ten jak se mnou v cechu, to na to útočit nebudu. Drsoni, Joruchy. Tak se ukáž. No, asi ho dám. S přehledem, kruby, fajné. Hodíme něco do hajzlu. Tak. A ještě to tady taky trošku vyházíme, protože máme full epic samozřejmě. Podzemí. Jan Uhrtovec, nebo jak se jmenuje? Bertovec, Ubertovec. Ben Utrhovec. Bez šance samozřejmě, to se dalo čekat. Za 20 minut konečně vypadnu ze školy, OK. Zajímavý. Já už jsem ze školy dávno, takže já už jsem doma v teplíčku krásně. Na světě 15, jo. Na psyk. Ukaž se. Aha, to asi trošku lepší než já ještě, co? Já jsem tady hodně slabý. Jo. Podzemí, trýznitel. Pať. Ne, nepadne. Čarobchod. Juchu, koupím selektvar. A další. Síla, třeba inteligenci 493. A horší. Teď to hodíme do hajzlíku. VC 550, fajn. Za chvíli budeme teda splachovat. Já tady použiju ještě ty lektvárky. Tak, teď to můžeme prodat v boji. A tak, co ještě? 17. Tak, ale dneska asi jedna z nejdůležitějších věcí, kterou vám chci ukázat,
je to, že hraju na Facebooku Top 11, tady chat samozřejmě nevidíte, s kým si píšu a tak. Tady na Top 11 je vlastně taková facebooková hra, jak můžete vidět, tak já tady mám takhle soutěž, ligu vedu jí samozřejmě, ano, hru za slávy. A jsem v poháru a já bych chtěl od vás takovou pomoc. Já bych chtěl, abyste vy, co hrajete Top 11, tak kdybyste tady na ten zápas přišli normálně, mi pošlete žádost na Facebook, já vám ji přijmu. A hraju to ve 21.16. Mám hodně silného soupeře, ale můžu ho porazit, si myslím. Určitě na něj mám, když se na něj podívám. Tak. Má sami pětihvězdičkový a ještě si nasadí tady toho určitě. Má šestihvězdičkovýho, ale já mám pětihvězdičkový, dva šestihvězdičkový a ještě mám čtyři tady ty se speciální, nevím, jak to mám říct, se speciální tuning, prostě schopností. Takže vy, co má hrajete tady tu hru, tak hraju dneska od 21 hodin a 16 minut, prostě od čtvrt na 10. Takže kdybyste mohl a přišel jsem podpořit, tak jsem strašně rád. Vlastně já bych dostal za vás plus 2% držení balonu a je to podle mě hrozně velká síla. Ale už zpátky k Shakeovi. A samozřejmě. Gratulace k Rubíku, díky. Díky. Teď natáčím zrovna, no. No. Pozdravte. Tak. Přihlásíme se k boji a kudeme se do arenky. Tak pojď. Ježíš, jak to? To je zase nějaký podvrh na mě. This is not fair play. Ok, hospodka, nám za chvíli končí, to jsem teda už nechtěl jít na Facebook. A podíváme se tady ještě do arenky, ukaž se arenko. No, jak to, že mi zase dá kritika? A ještě nedá. Já se na to normálně vykašlu, já prostě takhle úplně po každý jim takhle zbyde. Já jsem zase odkliknul nějakou špatnou arenku tady. Gratulace, Kruby. Díky. Tak, co na S15, můžeme dělat už asi nic. Nic. Já už normálně nemám kde co dělat. Další pozemko dole. Gratulation. Ok, takže já bych to tady na S20 skončil. Já si myslím, že pro dnešek toho už bylo docela hodně, takže já se s váma loučím a těším se u dalšího let's playe. A mějte se, čus.